V tom videu vám předvedu, jak si připravit pelety do krmítka. Je to teďka jeden z nejčastějších dotazů, na který se ptáte, takže jdeme na to. Udělám jednoduchou kombinaci z pelet Bloodworm a z pelet Attractors. Je to úplně jednoduchý. Vezmu 1, 2, 3, 4 hrstičky pelet Bloodworm, ty jsou červený, a do toho dám 4 hrstičky pelet Coarse, ty jsou zase světlý a jsou olejnatý, takže světlý peletky nám vlastně prostoupí sloupcem nahoru, protože olej vzlíná, a ty červený peletky zase na tom dně vytvoří něco jako patentkový kobereček. Takže teďka to celé takhle jednoduše zastříknu vodou a promíchám. Ty červené peletky samozřejmě začnou pouštět barvu, což je dobře. Teďka v tomto stavu počkáme několik minut, přibližně 5 minut. Tak, po 5 minutách pelety už krásně lepí a dělají doslova takovýhle nádherný film z těch patentek. Samozřejmě předvedu, jak to funguje. Takhle, to je přesně ono, tam spadne a ty ryby do toho okamžitě najedou. Tak, už jenom nastražit a můžeme nahazovat. Nyní už pouze nastražím na krmítko, například olověné, případně drátěné, podle toho, jaké už vám vyhovuje. Tak, takto připravené pelety samozřejmě dokážete nahodit do obrovské vzdálenosti, protože je velice intenzivně lepí, hodí se velice dobře i na method feeder. Teď už jenom postačí zvýraznit ještě finální nástrahu. U mě je to ořezaný bojlíz, poliju ho tady jahodovým dipem, trošku dám i na krmítko a můžu nahazovat. Takže já moc doufám, že se vám dnešní návod líbil, jste to trošičku aspoň ode mě odkoukali, a u dalšího třeba návodu se zase těším. Na shledanou. Koukejte na to!